Mezi čím to Takový, je, že jsi tak takový trůně, zhoršil? no? Jakože asi Nějakou určitě. další. Já mám problémy s prstama. Mám rakovinu Pokládáte, prostředníčku, víš? OK. Nice. Nebudeme to mluvit. Nikdo, nikdy. A podle mě je v baráku teda. Nice! Oh my god. Nice! Takový hlas. A to je dobrý, to je dobrý, nevědí o mě. Já na to seru, jo? Já na to seru, jedu na Fiji, bole, odcházím. Gokraj, u mě, vycouvej, Gokraj, vycouvej, vycouvej, Gokraj, Gokraj, vycouvej. Kam? Ty vole, kam se couvá si, dobře, do, prostě... Vycouvat, jo? No, prostě dozadu, pojď! Okej. Okay. Ty seš neuvěřitelný, Gokraj, naprosto neuvěřitelný. Já se nejako věcí vůbec. No, jak se couvá? Až mi potom jsou těch, který. Je tady. Je vevnitř, má čtvrtě. Tohle byl blbej nápad, já to říkám. Kapi, já tě to nenechám, jo? Má ti pak mazat na rodky? Pojď, Dado, pojď. Jo, mám. Dobrý, dobrý tohle. Já chci taky. Za to, za obranou budeš chodit asi náčko nahoru, jo? Vylezeš po žebříku a tam budeš kempit na Římsách. Jako Amazonka. Okay. Amazonka mi říkáš často. Protože se nemeš. Neskutečně furt. To je kosa, ty vole. No jasně, že... Dole, dole. Nebude, o tom spray... O tom spray nebudeme mluvit. Nebudeme mluvit. Dole, na rampe, no. Nezmuč to. To je suba. Myslíte Esoba tričko nebo co? Já už jsem to viděl, já už jsem to viděl, jo? Ale akože to čupala se zazumala s Diglom a to streli někde do Krista Diabla. Zazumoval. Jak si zume s Diglom? Chápeš, normálně pozri, tak jsem tu přišel, jsem to skočil, chápeš? Proč jsem velmi vypo? To co jsem urobil? Veď jsem mal vypo? Nepošlou. To... No, ještě jeden. Dobře, ježiši. Ej, kam? To vede tudy? Kam to? Kam mě to jako vede? Mejkne do psí kůl? Kam jedeš? Mejkne! Kobra, vrať se! Jak tě vede jinam, že kam jed za něma? Aha. Mejkne! Co ty děláš? Mě dá, ty pek si vám nechápu. Co to bylo? Ach jo. Ne, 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 ty tady nežiješ, proč to zapínáš? Ty jsi nemocnej, vole. Ty vole, jsi nemocná. Okno. Jsi nemocná už 20 let. To už to neslyšela. 21. Dobře. Bylo těsný. Bylo těsný lidi. Zahrávám si ty, zahrávám si s ohněm. Rezavím. Hello. Už je tady. Where nejsem, vole, kočka. Jak Tykovi vypadl mobil na ten jezdící schod, že jo, tak zaklepal tomu týpkovi, co byl před ním na záda a řekl se Berto, že jo. A týpek vůbec nevěděl, o co jde, tak Hektik jenom jakože ukázal prstem dolů, ty vole, týpek říkal, že to zvedat nebude. Tak mu Hektik dal facku, flusnul mu na břicho a utek dolů po schodech, že jo. Počkej, když tam ještě tady náhodu. No, proto mu to trvalo tak dlouho, že jo. Tak. Já jsem rebel. Ale počkáme, až přijde, jo, nejdřív ještě. Mám lákat já nebo ty? Já nalákám. Aha, oni jdou už, jdou už. Tam tady nechám. Počkej, já zůstávám, jo, zůstaň tam. Ale stej, postavím to. To je taktika, jak si nekryješ mě, jo? Já kryju ti to, a zdrháme, vole, ser.
Ještě pičovina, ty vole. Je mi svědí nos, do prdele, mě strašně svědí. Mě úplně šíleně svědí nos teďka. Ale fakt moc. Dobrý. Krize zažehnána. Ježiši. Sorry. Ty vole. Je to vpravo položené, je to vpravo, napadne to vepředu vpravo, jo? Vepředu vpravo. Vepředu vpravo! Vež, na defu! Aha. Hej, Mišaku. Dochází mi cigára, vole, nevím kam Máti schovala další karton. Kam ti Máti schovala karton? No, Robi musí schovat karton, já bych to měl vyhulený hodně tak, brzo, vole, tak, než to, tak to jsou tvoje peníze, ne, co si koupíš. Já to mám v najmu celkově, víš. Cože máš? To mám jakoby celkově v najmu, jídlo, elektriku a tady to cigára. Cože? Prostě já doma platím jakoby nájem, že jo? No vlastně pomáháš mámě finančně. No, prostě jí dávám na nájem, no a mám potom všechno, že jo? Takže si v podstatě si kupu... Já si kupuju jenom hry na počítač. Takže v podstatě, ty dáš na mě peníze, tak ti koupíš žrádlo a cigára. Jo. A nechat tě bydlet. Chápu to dobře. Jo, všechno nejmá. Dobře.